Vlastně se nám připravuje v druhé části svého vystoupení, začínám tady do centra leteckého výcviku, tak a už je tady Martin. Barvou. Byla to samozřejmě doba klidu, doba předválečná. No a my se teď v takovém krátkém vlastně obrazu přesuneme do roku 1941. Tady před vámi, tam si představte moře a Paul vyvezl nějakého žáka na standardní cvičný let. No a ani jedna, ani druhá skupina vlastně netuší, že tou dobou už se k Havajským ostrovům a v základně Pearl Harbor blíží obrovská flotila bombardovacích torpédových a stíhacích letounů, které před krátkou dobou odstartovaly z letadlových lodí japonského námořnictva, aby tahleta idyla vzala jednou a provždy za své. Ale pojďme si ještě něco chviličku říct, než vypukne způsobem. Letouny byly vyráběny v celé řadě verzí a poháněly různé hvězdicové motory. Jedna taková malá zajímavost, zajímavý střípek byl ten, že zvedly obrovské sloupy plamenů černého dýmu. A pro Spojené státy americké začala druhá světová válka. Výcvikového centra mohli jste vidět ve čtvrtci průlet nového L39NG 2 starých typů C do provodu C11. Je to takové. Pořídili do našeho parku místo základních letounů pro výcvik z LIN Z142, novější z líny 242 a 143 od českého výrobce z LIN od Rakovice do pokračovacího výcviku na proudových letounech místo L39C, novější L39NG. To by se v brzké době mělo už představit přímo pro centrum leteckého výcviku s tím, že dodán by mohl být už na začátku příštího roku. Jedná se o všechny letouny, které jsem jmenoval, vybavený glass cockpitem, chcete-li přístrojovou obrazovkou, která nahrazuje klasické budíky. L319FE. Děkuji. A C11 je tady. Jsem rád, že jsem to stihnul říct před hlášením. Aspoň jste mohli vidět, jak to opravdu efektně vypadá. A o té hybnosti, o které jsem začal, teď se to ukázalo. Protože bez toho, že by to nabralo rychlost a udržel si energii, tak nenastoupá do takové výšky. A pro akrobaci s tímto letounem je výška zásadní. Všimněte si, že až bude Tomáš klesat níž a níž, tak už ty manévry nebudou tolik vertikálně, ale spíš jenom v horizontu. Je to letoun, který vychází z typické ruské školy, hodně připomíná jiné stíhací letouny, jako byl Jak-1 nebo Lavočkin. Většina profilů jsou sagy s tím, že eliptické křídlo umožňuje dosažení poměrně velké obratnosti a rychlosti. Bohužel je to na úkor stability. C11 vznikla ze ruské stíhačky Jak trojky, potažmo z Jak 3 UTY, dvoumístné verze. Z důvodu potřeby výcviky pilotů ve větší množství, protože zásoba pilotů za války nikdy není nevyčerpatelná a poměrně se to zdařilo, proto po válce
naše letectvo tento letoun zařadilo do výcviku, jelikož náhrada za německé typy v podstatě nebyla. Šli, jak se dnes říká, k reverznímu inženýrství. Na zemi v hangáru rozložili jednoho jaka úplně do šroubků, vytvořili vlastní dokumentaci a na základě... Já jenom doplním vlastně, že těch letounů C-11 u nás bylo vyrobeno přes 700 kusů. Nic nebylo špatný. Sice měl poměrně velkou spotřebu motoru, zhruba na jednu sezonu se spotřebovali 2 motory, ale tento problém máme i my, takže na ten letoun už nic neseženeme. Všechno se používá dle stavu a ten stav se musí pravidelně a pečlivě kontrolovat. Takže žádná replika. Je to originální kousek z 53. A Tomáš po vystoupení se loučí zamáváním. Tak při výkrutu na zádech vysune podvozek a bude pokračovat na finále. A schválně...